No píč. Je tady. Pak vole, tak vole uděláš se střih. Okay. Jo. Ego up se smokem, víš. Ty vole. Beru elko. Můžeme to taky smoke. Kurva. Vypadni si tam. Zas používáš kobru. Holy shit. Ruky ne. Jo. A nevím. Já mu to nakouřím do hlavy, kolik ti zbylo, ty prase. Pojď tě metky. Kolik zbylo to mudle, to bylo. 16. Jo, jasný, do piče. Tu je. Jo, nakouřím mu to do hlavy, ty vole. Nás, vole. Tak mi hoď metky, ne, láska. Hoď mi metky. Jo, spustěnou, pro, vole. Pojď. Tak dobrý, no. Ty vole, on tam je pořád. Ne vole, asi budu čekat. Headshot, bro, jo. Piče. Hezky jsem se naklonil u toho monitoru, abych tam byl rychleji. No na 2v2, ne? Jo. Ty vole, to je ptá. Jo, je. Má málo, má málo, má. To si děláš prdel. Nehytnu to, ale ty vole, to taky. Ty vole. Hej, vrať mi můj kit. Ne. Já ho prostě nehytnu. Já mu mířím na hlavu. No. Ne, jo, prostě je. Nahytěnej. Už mám dost serus. User a kde jsi? Já vidím, že střílíš od té kostky. Kouknu se a ty jsi za popelnicí, vole. Nechápu. Ne, ty vole. Tohle ne, hej. Ještě ani nevykoukne, už po mně střílí. Počkat, podezíráš? Co? Podezíráš? Nechápu to, nechápu tohle. Tohle tak, nevím. Tak prostě... Jako, že se divíš, že nebo ne? No.